A já jsem Maky a vítám vás dneska u nového dílu z naší nové série ze Simíku. Máme tady šmoulinku, dávám sem timelapse, jak jsem stavěl baráček, bylo to hrozný. Furt se mi tam něco nelíbilo, ale máme tady finálovou podobu. Michalám tam dala sluníčko, ale ono jako nesvítí, chápete mě. Je noc. No, takže klasika, červený barák jste viděli, takhle to vypadá vevnitř. Máme tady krásnou kuchyň, růžovou. Teda, pejsek se nás se bojí té lednice, takže to pořešíme. Jinak, obývák takový jednoduchý, si myslím, že sem pak budeme dodělávat věci, co se týče toho, že až začneme pracovat, máme super růžovou koupelnu. Fakt dobrou. Ale líbí se mi strašně tyhle ty světla. Jsou nový a fakt se mi líbí. No. A tady nahoře to mám takový jakože jednodušší zase. Vím, že někteří si z vás stěžovali na to, že tam jako nic nemám, ale já nic nepotřebuju. Postel červená. Pro malou, ale musíme to zvětšit. Ona se mi teďka teďka, jak jsem to hrála chvilku, tak jsem si jako chvilku hrála, tak se mi trochu jako zvětšila už, takže už musím tam dát ten větší pelíšek. Ten malej už by asi nestačil. Otoď se. Super. Krása. Tady máme zrcadlo. Strašně se mi líbí, protože mně se líbí ty věci, jak se v nich odrážejí, takže proto ho tady mám. Mám tady menší knihovnu s krbem a sedačku, aby se mohlo, kdyby náhodou jako číst, jestli by se jí chtělo číst. Máme krásnou terásku a venku to máme takhle hezky ohraničený. Máme dvířka tady a pak ještě tady vzadu, kdyby náhodou jsme chtěli jít sem. A toč vše. Si myslím, že krásný vodu máme s lístečkama růží. Vypadá to strašně roztomilem. No, ale jinak nějak tady jakože v místech jsem tady našla, že tady nám rostou stromy. Což tady jsem začala taky pěstovat. Mám tady banán. Takže to. A jinak prakticky asi nic. Marke... Jaha, je tam psa. Co tam dělá? Už mi vyrostla, ale... Jo, ona někdo chytla. Já mám totiž útočnou ta škytka je totiž útočná. Auaj, zmazlí škytka kousla veverka. Veverky mohou přenášet nemoce, takže svého mazlička bedlivě sledujte. Jo, takže ona si to rozdala s veverkou, jako vážně. A s další? No, já si myslím. Ne, teďka to bude skunk. Já si myslím, že zavoláme naší škytku a jde k nám a jde mi vykoupat. učím škytku povely, nebo když byla štěňátko, tak to byl jakoby pokus o to, že ji naučíme třeba k noze nebo tak, ale teďka to asi bude líp, protože už je veliká. Jinak cílem tohodle, já sem ještě nepracuju,
To jsem si tady nechala pro vás, protože mým cílem je, když máme teda novou tu sérii, co se týče těch balíčků, tak bych chtěla pracovat buď ve vědě nebo armádu. Jedno z těchto těch dvou. Já vám to ukážu. Najít si práci. Abyste se na to koukli a napsali do komentářů, co byste chtěli, aby jsme pracovali. Skunk. Co byste chtěli, aby jsme pracovali. Že je to hlavně jako série pro vás. Takže to. A jinak v tomhle díle my budeme hezky pařit. Už jsem byla jako v jednom klubu, kde jsem tančila, nebo jakoby tančila prostě. Na jako diskotéka, něco takového, jedna holka mě tam pozvala, tak musím říct něco novýho. A všimla jsem si, že tady máme nový post tady dole a je to přidat se do klubu, k nějakému klubu, takže na to se koukneme s váma, co byste chtěli taky za klub. A my bychom se mohli naučit po velknoze, už bychom jí to mohli naučit. Jo, tady. Buď bych chtěla být vědkyně, kam bychom chodili s ní, jakoby do té práce, že by jsme ji jenom neposlali, ale že bychom s ní i pracovali. A neopak tady tu armádu, ta je úplně nová. Což, děláme od pondělí do pátku, peníze 26, tady máme 24, klíčem k úspěchu, blablabla, vojenské kariéře, jasně, fyzičku, disciplína, blablabla. Kariérní odvětví, důstojnice a tajná operace. Takže jedno z těch dvou bych chtěla. Takže si vyberte, co chcete. No, už máme 2 hodiny ráno, bychom se taky mohli všeho vyspat, by se neřeklo. Jinak, já se už tady znám s pár jakoby lidmama, znám se tady i s jedním z klubů Evan Avantgardi, absolutně nevím, co to má být. To mě omluvte, jo. Jsem v tom nová. Takže se to musím jakoby s vámi naučit. Dáme, jo, už jsem dokonce i jednou tak trochu jako mi tady hořelo. Trochu jako při snídani. Stane se. Nevadí, já si myslím. Smutná, jo, já jsem neoslavila moc to. Hrozný svátek, den lásky jsem ho neoslavila, no, bohužel. Stává se. Ale co mě zajímá, já bych se dneska chtěla jít podívat na tu novou tajnou laboratoř, která je v tom druhém městě. Takže se najíme a juknem se tam, co dělá pes. Jasně, absolutně nevím, co dělá. Ale krásná, vyrostla mi. Je fakt hezká. Už to vypadá trochu jako pes a ne jako krysa. A už jsme se najedli, super, tak jdem cestovat. Cestovat. A psa tam radši brát nebudem. Koukneme se do toho města nového. A zajímá mě, co tam je. Viděla jsem to u Segry, protože Segra už to hrála 2 dny předem. Menší závislák to je. A trochu jsem koukala, že jakoby co a jak. Tady u baru dostaneme, tam potkáme ty vojáky, nebo z té armády. A trochu se s tím můžeme i pokecat, oni nám dají i nějaký informačky. A je tady i takový stánek, kde si můžeme koupit nějaký jako různé věci. Strangeville, jasně, nezajímá nás. Jo, tady máme bar pro ty vojáky, tam se koukneme. Ale já se jdu podívat nejdřív sem. Mluvit o Strangeville. Já chci informace, protože mě to zajímá, že co se tam děje a tak. Jdem si s ním pokecat. Jasný, on nosí takovou tu čupku na hlavě proti divným věcem. Tajná nabídka. Zatím mě jde. Koupit zajímavosti. Kam se to podělalo? Modrý lávový maják? Hej, to se mi líbí. A to prazvláštní ovoce. To jíst nebudu, to vím, že nemám jíst. To se mi taky líbí. Růžový, no ten se mi taky líbí. Sice nevím, čemu to je, zatím špionážní štěnice. No tak to si koupíme tak 2, že jo, ještě tady žlutou.
pitvaná kraví rostlina? No to si taky přijdem. Jasně mluvič, jasně tajná nabídka. Koupit zajímavosti. Byla jsem tam teďka, teďka si nejsem jistá. Jo. Koupit oblečení, koupit, nasadit si čepici z alobalu. Dáme si klidně čepici z alobalu. To je top. To je top. Je nějaká tajná laboratoř. O, hustý. Jdem se podívat teďka. Sem k těm vojákům. Počkat, tady máme vojenský personál. Máme vojenský personál. Nikdo, nikdo, nikdo. Tady se mi líbí fousáč. Fousáč. No, to se mi nedoce líbí. Vojenský personál. Tady máme i ženskou. Tam byla taky ženská. Tak z těch chlapů. Mě je celkem sympatický tenhle ten fusatý. Přátelsky se představit. Jdem si s ním pokecat. Možná bych si měla sundat tu čepici, co? Sakra. Komplety? Sléknou se do nás změnit oblečení. Já se jako radši převlíknu, že? Aby ještě si neříkali, že to je blbka. No a nebudeme to pokoušet. Mluvit o Strangeville. Myslím si, že v té... V krátoru se snaží něco ututat, ale nemají ani tucha, o co vlastně jde. Nasadit štěnici. Jo, ta nasadit štěnice, tak pak je tady, až budeme něco kupovat, tak tam je i ten přístroj. Oh. Joha. No. Ježi, proč se mi tam se mnou všichni chtějí bavit? Všimli jste si nějaký zrzek? Voškne. Jo, teďka jsem... Teďka jsem mu dala štěnici, jestli jste to viděli. Já se ještě zeptám tohohleto chlapce na mluvit o tom městě, které město je civilovna, nepříslušná za žádných okolností, tam nesmíte. Co já to říká jako kdo? Mu taky nasadíme štěnici. Všem nasadíme štěnice. To je strašně takový divný, že prostě toho člověka jen tak neobejmete a prostě tady to jde hned, teď, obejmout. Jo, teďka mu to tady blikalo, vidíte? ještě bychom se tady mluvit o Strangeville. Já chci z něj dostat informace. Ježíš, kam zase jdeš? No nic, tady se asi ještě jen ti nejlepší. Právě na tom dělají jen ti nejlepší. Ale čemu to je na tu ještěrku? To jsem ani neviděla, že tam je. Sakra. No nebo, počkejte, jdem se podívat. Jdem se podívat do toho kráteru. Jdem se podívat do toho kráteru, protože ten mě fakt zajímá, jak to tam vypadá. Vím, že tam trochu, viděla jsem to jako obočkem, aby se neřeklo, ale trochu mi to připomíná laboratoř v Umbrelle, protože furt jde ta směrem dolů, takže uvidíme. Tajná laboratoř. Oho, my tady máme i nějaký, čučte na tom. Vidíte to, prohlédnout si. Vyfotit, no já si to vyfotím taky, že jo. Toto zvláštní rostlina dost podivná září, to skoro jako by ovládala nějaká jiná entika. Není tady už nějaká jako veliká? Asi ne, co? Hej, slyšíte ten zvuk?
Prohlédnout si. Jasně, tady budeme sbírat nějaký informace, hledat důkazy. Myslím. No, čekaj, jdem se na ty dveře juknout. Já už se převlíkala, jako fakt. Kdy to stihla? No jo, hezky si to zapiš. Hledat důkazy, už můžeme koukat na ty důkazy, jasný. Prohrabej to. Ještě tady něco mám. Tady nic. Hledat důkazy. Fotku z letecké filtrační mikrofil. Co, něco takového, počkejte. Pak se na to koukám do inventáře. Ještě tady to, že ho prohledáme, třeba tady. Hezky to prohledej. Já si dám mikrofon trochu dolů, protože to chci vidět. Co jsme teda našli? Našli jsme, jo, fotka prazvláštní rostliny. Sestavit tajný spis, to je hustý. Co je tohle? Jo, to jsem si pořídila. Balíček prazvláštní semínek. 15 důkazů vyžaduje 15 důkazů. Kolik jich už mám já? Hele, dala bych si šálek cukra. Chcete se mnou zajít na festival lásky? Pak. Teďka jsem tady a hledám informace. Kde se dá ještě sehnat si informace? Tady. Ne, sakra. Tam jsem už byla. Tady taky ne. Taky ne. Je, knížku jsem nechtěla. Sakra. Záchod taky nechci. Udělat důkazní fotku. Já jich potřebuju 15. Sakra, kde je? Mám sebrat těch 15. Tady, tady už nic není. Vyžaduje magnetickou karta. Přeptejte se vědců, vojáků nebo konspirační teorie a třeba k ní získáte přístup. Jo, takže to zase mám jít jako do toho baru, jo. Ježišmarja, tak jdem zase do toho baru. Jdem se přeptat někoho. Nebo vědců, počkejte. Vědci jsou prej v knihovně, tak jdem do... k vědcům. Vědci jsou v knihovně. Takové logické, že jo, kde budete hledat šprty v knihovně. hezká knihovna. Takže tady máme samý věci, takže si zase najdeme nějakýho hezonka. No, ten se mi nelíbí. Ježíš, tenhle taky ne. No, tohle ten z nich vypadá asi nejlíp. Mluvit o Strangeville. Pořád o magnetickou kartu. Tajný spis, jenže já to... Já jich mám málo. 15 důkazů. Se s tím pokecáme, pokud získáte důkazy ohledně. Ve městě můžete získat magnetickou kartu k terénu tajné laboratoře. Jenže já jich mám málo. Mám jich málo. No nic, tak zatím budeme sbírat informace. Přečti si něco o tomtom. Mluvit. Vyšetřovat ve Strangeville. Aha. Tak tam asi budeme muset vrátit. A to jsem se tam už nechtěla vracet, hrozný. Ten mi fakt nic neřekne, no. Tak tam jdem zpátky. No, tak jsme zpátky tady. A tady už jste prohledali. Super. Tady jsem taky hledala, tady hledat nemůžu. Tady hledat taky nemůžu, tohle jsem už taky prohledala, tohle jsem taky prohledala. A nebo počkej, jo. Oh, počkejte, čučte na to, na ty satelity, hustý. Tady nemůžu hledat, asi ne, co? Škoda. Takových vajec ale, když se to tak vezme. Ale prostě vás to tam nepustí. Celkem by mě zajímalo, jak se sem dostanete. Jo, vidíte, jako široká nic. No nic, jdem hledat, kde můžeme hledat. Jsem hledala, tak projdem se.
Tady jsem taky hledala. Káva, já už kávu nechci. Ona chtěla na záchod, že jo? Počkat, ono to i vede do... Aha. Jo, tak ta sem to vede. No ale tam se nedostanu, že jo, když nemám tu kartu. Bože. Zapnout, sednout si. Vždyť jsem už tady hledala. Kde mám hledat jinde ty důkazy, chápete to? Slyšeli jste ty zvuky? To bylo dost nepříjemné. Jasně, v klubu je nějaká pařba, nechci pařbu, já chci kartu. A nebo se sem vrátíme později, třeba se to obnoví. Což asi pochybuju, ale třeba jo. Potvory. Si to syslej. No nevadí, no. Nevadí, nevadí, nevadí. Ale vrátíme se domů a koukneme se na to, co jsme si pořídili. Protože ta kytka mě zajímá, nebo co to bylo, nějaký to ovoce, tak si ho zasadíme. A myslím si, že to bude tahle ta rostlina. A vím, že to nesmím jíst, protože pak budu chodit jak vocas, takovej ten, jak to bylo, no, čím je prosnulý to celé město. Jdem se teda na to kouknout. Bohužel potřebuji jich 15. Chci tohle. Houbu nechci. Tohle. Prazvláštní ovoce. Tak si to dáme, dá se to zasít? Zasít. Super. Co tohle? Růžové? Růžová lampa. Dobrý. Já jsem teďka byla i na průzkumu a vzala jsem si tam žábu. Tak si to hezky zasijeme a zalijeme. Vyfotit. No jasný, že to je ta kytka. Jdem se najíst. Ani nevím, kde mám psa. Chrápe. Na sedačce chrápe. A lidi, máme naší Fenku nemocnou od té veverky, takže půjdeme na veterinu, ale až ráno, až se hezky probudíme. Tak si hezky ještě vyfotíme, protože je strašně sladká a půjdeme na veterinu. Půjdeme na veterinu. Šmoulinka se nudí. Jít na veterinu. Takže jdem jí vylečit. Rovnou si koupím i nějaký potřeby pro mazlíčka, aby jsme, když tak jí mohli dát lék doma. Jsem to odklikla. Zrovna to je. Jasně, koupíme si všechno. Ježiš ne, proč to kupuju všechno? Randomizer bobku? Co? Koupíme si jenom ty zdravý pamlsky. Super. Koho tady máme? Má nemocnýho, modrovačko. Sakra, ta bouřka je dost nepříjemná. A jdem domů, ta bouřka se mi vážně nelíbí. Rychle domů. Ježíš, bojí se. Rychle dovnitř. No a já si lidi myslím, že tady to pro dnešek asi necháme. Protože si myslím, že jsme to udělali jako na začátek fajn a vy máte za úkol se rozhodnout, kde budeme pracovat, jestli armáda nebo věda. A zbytek uvidíme, co bude příště, takže se mějte krásně a ahoj!